Často mi píšete, jestli se se mnou můžete někde potkat, jestli budu tam nebo tam, takže si to pojďme probrat. Tohle video uvidíte asi v nedělu nebo v pondělí. Teďka je noc zpátka na sobotu. Já jsem dneska neměl vůbec čas, prostě nestíhal jsem, takže jsem ještě nestíhal jít spát. Je teďka 4:45, jo, 4:20 a v 5 hodin vyrážíme do Rumunska na motorkách, jo, takže to video potřebuji nějak natočit rychlo a ještě ho rychle na YouTube, takže se omlouvám, že to budeme tak v rychlosti. Ale zkrátka, teďka v červnu, dneska odjíždíme do toho Rumunska, jo, tam budeme až do 10. 10. jsou legendy v Praze, na který jsem měl asi být pozvaný, nebo nějak se to tam prostě řešilo, ale nakonec mě tam nechcou, že jsem nějaká pseudocelebrita, co se proslavila jenom na Majkým, takže na legendách nebudu. Ale křížilo se mi to s Vagem s Nisou, jo? Takže trošku jsem aj uvažoval nad tím, jestli bych stejně jenom přece nejel na ten Vag, takže mi to tak nějak ulehčilo tu volbu a 10. teda pojedu nebo pokusím se jet na ten Vag, i když budu do 10. ještě v Rumunsku. Pokusím se to nějak v tom Rumunsku urychlit, nějak prostě, aby jsme odjeli dřív, aby jsme ten Vag stihli, jo? To je tuning sraz prostě v Polsku, jo? V Nise, u toho Niského jezera. Takže tam se můžete přijet podívat, je to kousek od hranic, jo, kdo jste třeba z Moravy. Je to tam docela zajímavý, vstupný je tam, nevím, třeba 50 korun, myslím, a jsou tam jako fakt pěkné auta. Takže tady budu. Hned po té Nise, ne, to je nic, to je další měsíc. Potom tady ze čtvrtka, to říkám blbě, jo, ty dny jsou špatně, protože to je jiný rok ten kalendář, jo, ale prostě od 16. do 18. budu na otvíráku. Kdo si mi říkal, že prej ten otvírák je docela žumpa, jo, docela dno, ale prostě už mám koupený lístky, jo, a prostě budu tam, jo. Takže na otvíráku budu do soboty a v nedělu 19. Ne, já to říkám blbě, já nemůžu říkat tady ty dny, prostě na otvíráku budu do 17. s tím, že 18. ráno jedu na demoliční derby do Sosnové. Jo, budu se tam účastnit toho závodu, jak tam bude Aleš Beyer, Hagi, jo, a tady tíhle. Je to demoliční derby v Sosnové, jezdí se to na tom vrakovišti v Sosnové, nevím jistě, jestli je to Česká Lípa, ještě jsem se na to nějak nedíval, ale zkrátka, tímhle bych vás na to chtěl pozvat, myslím si, že to bude velmi zábavné a tak prostě, takže určitě tam přijeďte do té Sosnové, zjistěte si, kde to je, když napíšete demoliční derby Sosnová, tak vám to řekne ten program a toto, jo. Je to v sobotu a v nedělu, s tím, že jako nějací ty youtubeři a VIP jakýsi jedou ten závod v nedělu, jo. Takže jestli mě chcete vidět, tak tam přijďte v nedělu. V sobotu budu ještě na tým otvíráku. Potom to tady mám docela volný, ten červen, a potom červencu od 5. do 9. jsou Beats for Love, jo, v Ostravě. Tam určitě budu, akorát nevím, jestli tam budu už od 5. to je myslím čtvrtek, nebo středa dokonce, nevím, jestli to letos nezačíná už od středy. Prostě budu tam určitě v sobotu, v pátek a snad asi v nedělu, jo, tam budu. Ty předchozí dny nevím. Potom, hnedka potom Beats for Love bych chtěl jet do Španělska běhat s bejkama do Pampoli. Což asi vás nezajímá, protože tam asi se mnou nepojedete. A pak už vlastně tam nic není, pak tam je akorát pojedem na Zrče s tím, že pak budu ještě na pasohlávkách, ale tam asi budu chtít mít klid, takže to vám ani nebudu říkat, kdy tam budu na těch pasohlávkách. Jestli tam vůbec budu. Každopádně teda otvírák, demoliční derby a to Beats for Love, jestli mě chcete někde vidět nebo to. Beats for Love je v Ostravě, jo, ten otvírák je Milovice u Prahy a demoliční derby Sosnová. Nevím, jestli je to město Česká Lípa, prostě nějaký ten autodrom Sosnová. Teďka jedu do toho Rumunska na 7 dní, myslím, takže nebudu doma, nevím ani, jestli tam bude internet, jo? Jestli budu vůbec jako moc si číst komentáře vaše a tak, jo? Takže možná tam budu úplně odstřihnutý, ale dám teďka prostě
plánovaný nějaký videa, jo? Prostě, že se to zveřejní samo v určitý dny, takže teďka se to bude nějak postupně zveřejňovat, takže abyste nebyli zmatení, že se zveřejňují videa, když jsem v Rumunsku. S tím Rumunskem si myslím, že to bude zajímavý, natočím o tom zase nějaký video. Teďka ještě vlastně do dneška, nebo jakoby do pátku, což je dneska, dnes je noc pátka na sobotu, takže do pátku jsme ještě nevěděli, jako čím pojedeme, nebo už bylo rozhodnutý, že teda pojedeme Ochcávkou, jo, protože Dexo nemohl najít doklady o transportéra a našel je až dneska, takže až dneska se rozhodlo, že jedeme nakonec teda dodávkou. Jo, jede nás tam prostě parta, my jedeme ve dvou v autě a právě bych byl rád, kdyby jsme tam jako my dva skončili o den dřív, aby jsme mohli jet na Tunisu, jo, protože tam bych fakt moc rád jel s VBčkem. Takže to bylo asi všecko. Teďka je půl. Takže já to jdu rychlo nastříhat, rychlo to hodit na YouTube, ještě potřebuji právě naplánovat ty příspěvky, ty videa a příspěvky nějaký na Facebook. Takže ať to mám hotový, ještě se musím nachystat, ještě mám úplně všechno zbalený do toho Rumunska. Takže sorry, že to bylo tak narychlo, ale doufám, že všechno podstatné jsem tady řekl.